strana 0, prázdný kruh, cvičení 2. Přečteme si zadání, napiš číslice 0. Chci se podívat na kostičky a oni tady žádné nejsou. Ano, když není nikde nic, tak to vyjadřuje 0. Žádná kostička, nic. Takže jdeme psát nuly. Ořezaná tuška držím ve třich prstech, Rovné sezení opřené nohy. Všechno máme, tak to je paráda. Nahoře střížka, ovál a napojit. Mezera, palec tam nenechávejte, to už víte dávno. Střížka, oval, napojit. Mezera, střížka, oval, napojit. Mezera střížka, ovál, napojit, mezera, palec si tam dejte, zase ho dejte pryč, druhá pomocná linka, střížka, ovál a napojit. Tak trénujte do konce řádku, na druhém, na třetím a nuly budou vaši kamarádi.